objevil jsem ještě jednu zemi, kterou jsme nehádali, ale je děsně těžká. Tak ji prozkoumáme spolu? Jo, jako průzkumníci, objevitelé. Tak začni, budeme se střídat. Leží u Baltského moře, fouká tam vítr a je... A jak fouká, navál největší písečné duny v Evropě. Duny jsou takové kopce z písku, který může vítr úplně předělat, když si foukne. Ta země se jmenuje Litva. Tady je hlavní město, Vilnius. Má hodně věžiček, protože je Litva křesťanská. Kaple Panny Marie je významné poutní místo. Ti nejvíc věřící dokonce ke kapli stoupají po dlouhém schodišti v kleče. Další národní poutní místo je Hora křížů. Vlastně je to jenom malý kopeček uprostřed rovné krajiny, na kterém stojí tolik křížů, že vypadají jako zvláštní les. Vůbec by si je nespočítala. Asi je to nejnavštěvovanější místo v Litvě. To chápu. Taky bych to docela chtěla vidět. Tak tam hlavně nejezdí v zimě, to jsou tam často mlhy. Myslíš, abych místo na poutním místě neskončila v nějakém jezeře, když jich tam mají tolik? No právě, ale jezera tam nejsou moc hluboká. Hlubší jsou lesy, aspoň se to tak říká, když jsou husté. A v Litvě jsou husté a jehličnaté. A asi tam byly dávno, dávno, protože v Litvě se nachází hodně jantarů. Jantar neznám. Jantar je pravěká skamenělina. Je to kousek žluté stromové pryskyřice, která stvrdla na kámen. Skamenil. V některém jantaru se najde pravěký brouk, komár nebo jiný hmyz, či kousek větvičky nebo listu, který se zachytil v pryskyřici, než skamenil. A to, co v ní zůstalo, v ní zůstalo. Když se povrch jantaru vyleští, je jako barevné sklo, a je vidět dovnitř. Nevyleštěný vypadá jako brambora. Brambory jedí v Litvě rádi, hlavně bramborové placky. A ještě vlajka. Litevská má tři podélné pruhy. Žlutý, zelený a červený. Žlutá znamená slunce, zelená trávu a lesy a červená život. A možná taky ne. Možná, že žlutá je ten jantar.